Dneska si připravíme pečenou krkovici s pečeným červeným zelím a chlupatým knedlíkem. Jako první si připravíme zelí a všechny ostatní suroviny, včetně té krkovice, které dáme péct do trouby. Zelí nakrájíme jednoduše na menší kousky. Je to v podstatě jedno, jestli krájíme spíš čtverečky nebo třeba nudličky. Prostě a velice jednoduše takto. Všechno postupně přendáváme do pekáče. Jako další přidáme červenou cibuli. Tu stačí nakrájet takhle na nudličky. Přidáme rozinky, červený vinný ocet, červené víno, jablečnou šťávu, jablko oloupeme, nastrouháme na hrubo a přidáme k zelí. Zelí musíme samozřejmě taky osolit. Trochu jahodového džemu. A vepřové sádlo. Nakonec nakrájíme krkovici. Maso dobře okořeníme z obou stran. Vložíme na připravené zelí. Nakonec ještě posypeme kmínem, jak maso, tak to zelí. A takhle připravené maso s tím zelím vložíme do předehřáté trouby. Troubu mám předehřátou na 180 stupňů, dám ho tam zhruba na 2 hodiny. Po těch 2 hodinách ten vrchní pekáč sendáme, nebo ten poklop, a ještě dopečeme na barvu. Maso se nám pomalu dopéká, je čas na to připravit si přílohu. Dneska to budou chlupaté knedlíky. Já velice rád používám na chlupaté knedlíky ne pouze ty syrové brambory, ale také ty vařené. Takže vlastně si uděláme takové bramborové těsto, do kterého přidáme syrové nastrouhané brambory. Strouháme najemno. Tím vařeným bramborám přidáme vajíčko. Osolíme a smícháme s těmi nastrouhanými syrovými bramborami. Určitě je dobré trošku vyždímat tu vodu, aby to těsto nebylo moc řídké. A teď samozřejmě přidáme hrubou mouku na zahuštění těsta. A protože chlupaté knedlíky jsou v podstatě takové noky, za pomoci polévkové lžíce a ruky budeme tvarovat noky, které zavážíme do vroucí osolené vody. Mně už se ta voda vaří, takže jak jsem říkal, vezmu polévkovou lžíci, namočím a udělám kulatý nok, který zavářím přímo do té osolené vroucí vody. Další možnost by byla použít 2 lžíce, a tvarovat ty noky takhle proti sobě. Ten nok potom není kulatý, ale třístran. Takhle jeden po druhém budou všechny putovat do osolené vody a zhruba za 5 až 6 minut je můžeme vyndavat. A zatímco se noky budou vařit, připravíme si ještě cibulku tady do pánve. Rozehřejeme si pánvičku, do té pánvičky dáme vepřové sádlo a na tom vepřovém sádle si orestujeme nadrobno nakrájenou cibuli. Restujeme hezky do zlatova a v podstatě ty vařené noky nebo ty chlupaté knedlíky budeme přímo z té vody vyndavat do té orestované cibulky a můžeme potom okamžitě servírovat. Já si tady nakrájím ještě tady tu lahůdkovou cibulku, tu přidáme úplně na konec a poputuje také do té pánve k těm chlupatým knedlíkům. V průběhu toho vaření ty noky občas otočíme, aby se rovnoměrně vařily ze všech stran.
cibulku máme orestovanou a jak jsem říkal, můžeme ty vařené noky přendávat přímo do té pánve. Přidáme i tu lahutkovou cibulku. Můžeme lehce osolit. A máme hotovo. A teď už nás čeká akorát ta milá povinnost jít se podívat na to, jak to dopadlo v té troubě. Nevím, jestli je úplně správný okamžik na to se pochválit, ale minimálně to vypadá velice dobře. A má zkušenost říká, že když už jídlo dobře vypadá a dobře voní, tak většinou i dobře chutná. Krkovici samozřejmě s tím zelím přendám tady na talíř. Nezapomenout na tu šťávu, která se nám tam na spodu toho pekáče udělala. Ono to zelí je krásně skaramelizované. Nebuďte překvapeni tím, že celý ten pokrm je lehce nasládlý, ale červené zelí si to určitě zaslouží. A takhle vedle do zvláštní misky bych dal ty noky. Máme hotovo. Výhoda tady toho jídla je, že na začátku je trošku víc práce, jinak se to v podstatě v troubě udělá skoro samo. Knedlíky nebo noky, jak už tomu chcete říkat, se nám taky povedly. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám dobrou chuť.